paní starostko, přišli jsme z Petrovskou chasů požádat o hodové právo, aby jsme mohli po Petrově zaspívat a pod Máju a na kolečku s chutí zatancovat. Vítám vás, stárci, chaso, muzikanti, všetci lidé z blízka a z dálí. Snad nám hody výjdu, jak by jsme si přáli. Došli jste o hodové právo na hody prosit, my vám ho z místo starostů dáme a doufáme, že budete s hrdostí ho nosit. Hody, to je po předkoch dědictví, že jich zachováte, to vám slouží ke cti. Milá chaso, tento den je váš, tak si ho užijte. Pořádně to roztočte, tancujte a zpívajte. Ale všecko, ať je v klidu a slušnosti, ať na vás neslyšíme nějaké stížnosti. Pěkně poslouchajte stárka a stárku, s pitím to nepřežeňte, nech neskončíte v nějakém járku. A nakonec vám chci přednést moje malé přání, vám muzikanti přeju plno sil k hraní, vám stárci z chasů málo starostí a vám chaso stálý důvod k radosti.
Thank you.